Tak to je fakt můžu říct. Čím jak to vodu vlastně, ty vole. A ne. Ty vole. Tak to vypadá. Kdyby za to zastavila na dva doutě. No, drž to. Já jsem Patriku. Je vytáhnu. A já si nemůžu vytáhnout, počkej, já si pak strčím. To opět vyskoč, tady na tom pak vyskočí. Ne, počkej. Na se bojím. Je to pohodě. Já bych to zvládnu i takhle. Už taky dobře popraskaný. Mně něco říkej. Ne. Jo. To dá. Ne, nerupne, ale to nedovolí. Po hlavě. Já jsem to čekal.